Ahoj, moje jméno je Míša Sontágová a zdravím vás pod Ještědí. Jak jsem se stala rodinou a svatební fotografkou? Mě vlastně k focení dovedly moje dvě děti, protože jsem zatoužila, aby měly hezčí fotky do fotoalba nežli mobilovky. Tak jsem sáhla po starém foťáku, který byl doma, a dneska se focením plně živím. A v mém fototréninku si ukážeme, jak fotky upravuji v Lightroomu i v Photoshopu, jak fotky tónuju do přirozených lehkých barev, jak potlačuji zelenou, jak retušuji, zostřuji a taky jak zvýrazňuji slunce při západu, protože to je teď hodně oblíbené. Jako bonus ode mě dostanete můj preset, který používám vlastně ve své tvorbě, a taky si dále řekneme něco o technice, nastavení, taky o oblečení, místu focení a předání fotek klientovi, protože to je hodně důležité. Takže jdeme na to!